Plýtvání slovy je to poslední, co by měl člověk udělat, když mluví o hře Limbo. Proto si řekněme, že Limbo je plošinovka vycházející na Xbox Live Arcade a nelze než doufat, že si cestu najde i na další platformy. Jde totiž o titul, který si zaslouží co možná nejpočetnější publikum. Dánští autoři přes 4 roky pracovali na zážitku, který trvá sotva 2 hodiny čistého času, ale rozhodně z těch 2 hodin nezapomenete ani minutu. Vypadá to a zní totiž nějak takhle. Je nutné dodávat něco víc? Snad jen holá fakta. Limbo vás v současném příznivém kurzu vyjde na zhruba 200. A připravte se, že za ty peníze notně potrápíte svůj mozek. Hádanky jsou vesměs fyzikálního rázu, ale zatímco na začátku hry budete spíš překonávat pasti vyplývající z neznámého okolí, v pozdější fázi se dostanete do útrop jakési továrny, kde přijde ke slovu právě ovládnutí fyzikálních veličin, jako je přitažlivost a zrychlení. Výsledek je něčím na pomezí Preydu, The Incredible Machine a Little Big Planet, ovšem v podání, jaké tu nemá obdoby. Zatímco Braid při své práci s časem jásal impresionistickými tahy štětcem, Limbo je celé ponořeno do atmosféry němého filmu a vystačí si s monochromatickou prací světla a stínu. Autorům se podařilo obojí, obsah i formu, harmonicky propojit způsobem, který je poutavé a povznášející hrát a klidně ji sledovat jenom jako divák a třeba se připojit s radou ve chvíli, když se osoba za ovladačem zasekne na nějakém zapeklitém místě. A to věřte, že když budete hrát Limbo ve společnosti dalších lidí, tak se od té televize a snad v budoucnu i monitoru počítače nikdo až do konce hry neotrhne.